poslouchej celou týdu. Jak to bude rozumět? Jak to bude rozumět celou týdu? A ty si na to řek, že máš... Nemáš liposukci. Že máš... A já. Na to, že nemáš liposukci, tak dobrý. No ne, ty si řek, že máš hladkou kůži a že ty víš proč. No. Tak to řekni. No, protože se musíš často... Máš čas, jako v pohodě, vidíš, jako to už, jo. No jo, hlavně, že to máš tuningu, ty vole, ty seš jantar.